Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Po další pauze včera jsem se vrátil z anime a dneska bych na trochu takovou klasiku, tak si vezmeme politiku, bude to takový kartolk na tři témata, bez scénáře, ale jak vemu to stručně, Babiš, Malá a Jaroš. Tak jo, tak jdem na to. Utnu hudbu, abych mohl natáčet. To dělám pro vás, tak si toho važte. Tak, kamera srovnaná, už na to nepůjšel. Takže dneska kartolk politika. Co mě přesvědčilo, abych o tom natočil, no ta Malá, jak už se vykašlala konečně. I když to je všechno mediální aféra, vítězství mediokracie, jak řekl Filip, komunista, tak prostě to dopadlo dobře. Začneme tím Babišem, jo. Vypískaný Babiš, mám titulku bez tak. Protože já budu tady takový zase trošku jako, nevím, jakoby se zastávat těch slabších, čili Babiše a Malý, jo, tak pozor na to. Protože teďka Babiš měl takový ty smutný dny, prostě jak jsem mu furt nedal, že to vládo, a teďka byl u těch Sokolů a tam ho vypískali a na Karlovarském festivale ho vypískali. A jako to je fakt znamení toho, nevím, jestli se úplně mění to veřejné mínění, spíš ty, co jsou proti němu, tak už jsou tak jakoby emancipovaný a tak neodvážný, ale už prostě si tak zvykli na ty protesty, že už se v tom cítí dobře, takže se toho nebojí, může za to ten neustálej samozřejmě tlak proti Babišovi, milion chvilek pro demokracii a tyhle všechny věci. Mám tady ještě připravený rozhovor, deep talk s tím týpkem, co milion chvilek pro demokracii rozjel. Tak prostě ty, co ho nemají rádi, si nebojí ozvat a jakoby to je dobře. A prostě kdo jiný se má nakonec ozvat, když to jde takhle prostě plně do řití, když to takhle řeknu. A novináři proti tomu některý prostě silně bojujou samozřejmě. A spousta politiků, opozice a tak, ale Babiš se furt takhle roztahuje ty svoje chapadla a tak. Takže jako v tomhle super. Ale co mě vlastně trochu jakoby přišlo jakoby už přehnaný, jo. Mně přišlo přehnaný, jak jsem to viděl na tom Facebooku. Jak prostě, když ho teda vypískali ty Sokolové. Jak z toho byli všichni úplně vystříkaný, jak se říká, jo, takový ty antibabišovci. Jo, to hned začalo lítat na Facebooku, lidi to začali sdílet, a Lumpen kavárna, tak. Tam já už teda nejsem v té skupině, to už jsem se tam odhlásil dávno. A všichni z toho bylo jakoby strašně hotový a mi to přišlo už prostě jako přehnaný. Protože to je vidět toho záběru z těch Sokolů, že tam teda, když ho vyhlásili, že to je ten Babiš, tak mu lidi tleskali a někdo ho vypískal, jo, ale nebyl to prostě celý stadion a tak, jo. Někdo se ozval, takže jako jo. Ale že bych z toho byl takhle hotovej, pojď. To rozhodně ne, no. Ale prostě, a tohle je hodně vidět třeba o tom milion chvilek pro demokracii, ty to taky strašně lámou prostě přes koleno, ten hejt, jo. Jako mají tomu důvod, ale tím zas prostě jenom nahrávají na smeč zase těm, co se ho zastávají, protože se ještě víc zatnou a budou ho víc chránit. Já pak ještě, že ho teda vybučeli nějak v těch Karlových Varech. A to taky se začalo hnedka sdílet, že kromě Sokolů teďka ještě v tom festivalu, že ho vypískali. A nebylo o tom nikdy žádný záznam, jsem nemohl najít to až po další době, až včera. Jsem našel někde podrobnosti, jak to bylo, že někde se zasnulo světlo v sále a někdo zařval hamba Babiš a lidi začali tleskat. A zase to všichni strašně sdíleli a sdílejte, Babiš prostě už končí a tohle a tamhle. A, jo, bacha na to, jo, to je jak divoký zvíře, když ho zaženete do kouta, tak se začnete sakra bránit, jo. Takže bacha na to. Takže tak, jo, takže jakoby super ty protesty, to nikomu neberu, ale jako nebejt co tak hotový, protože to přehnaný nadšení taky nedělá dobro. Tak, druhá věc, ta Malá, jo. To nevím, jestli by bylo na samostatný video. Ale prostě ta taky si, vole, ještě, že to nakonec dala, a to ještě včera měla nějakou tiskovku, já jsem po té tiskovce poslouchal ČRO a tam si pozvali toho Šídla a on. Tyjo, já myslel, že už ona zvolává tu tiskovku, protože už jako odstoupí a ona neodstoupila, ona se furt obhajovala. A je jasný, že ty, co se jí zastávají, tak jako jo, ale ty, co jsou proti, tak to nemohlo přesvědčit a tak. Předvídal Šídlo, že to dřív nebo později přijde, že už nechci říkat kdy, že aby nebyl zarebila už po druhý. A že to přijde kdy, no a nečeká, že to bude ještě ten večer na jednání s vedení, ano, to prostě vyhlásila, že teda nechce poškozovat vládu a že teda odstoupí. A Babiš, že bude dočasně minister spravedlnosti, což je for, bude všech for. No není, ale chvíli byl, jo,
nejenom opozice se proti tomu ozývala, jak to je šílenost, aby Babiš byl ministrem spravedlnosti a řídil svůj vlastní případ, spousta mému stihlo vzniknout to ten den, když vybral nakonec Kněžíka, tož byl šéf legislativní rady vlády a takový Babišův kámoš a Zeman ho dneska jmenoval teda, takže toho, ten bude do té vlády. No a ta malá, tak kdo to nesledujete, tak ona měla být ministerní spravedlnosti a kromě dalších těch přešlapů, který ještě zmíním, tak se zjistilo, že u svých dvou diplomových prací, že prostě jakoby opisovala nebo jakoby plagiátorovala, že tam prostě měla pasáže plně popsaný, i včetně chyb, který nebyly ocitovaný a tak. Jo, takže to je prostě dnešníma měřítkama přísnějšíma, je to považovaný prostě za plagiátorství a prostě taková práce nemůže projít. Jo. A jí to prošlo. Protože ona se obhajovala, že prostě jakoby na těch prácích makala a že prostě teda, že udělala chybu, že zapomněla někde nějakou citaci, ale že to nebylo na schvál a tím se obhajovala a tak. A ještě taky říkala, že dřív byly ty jako pravidla jiný, tak nebyly tak přísný, takže tehdy to prostě prošlo a dneska to je přísnější a že jakoby je divný dnešníma měřítkama poměřovat ty starší práce. Tady se jí trošičku zastanu, protože má opravdu pravdu v tom, že to takhle dřív nebylo. Hele, tady se mám formou. Že to takhle jakoby nebylo, jo, ale to je tím, že se to neskoumalo, že diplomky se psaly papírově, se odevzdávaly, nebyly na to softwary, který to dokázali porovnávat, který měli databázy všech prací a článků. Takže opravdu se to kontrolovalo míň, protože prostě to nebylo v lidských silách to kontrolovat. I ty lidi, ty vedoucí těch prací a oponenti, tak ty práci nečetli tak dokonale, prostě skrz naskrz, zvláště teoretický části, aby tohle na to přišli, jo. To je prostě úděl diplomových prací bakalářských, že to nikdo nikdy nebude číst. Jediný, kdo bude číst vaši diplomovou nebo bakalářskou práci, tak je možná pečlivý oponent a vedoucí. To jsou jediní dva lidi, ale taky nemusí nutně. Můžou to přeskočit, dělat se na závěry, na tu praktickou část. A pak to maximálně bude číst někdo, kdo si tu vaši práci najde jako zdroj a bude ji chtít buď legálně citovat, anebo legálně kopírovat, jako to udělala malá. No. Ale prostě to je jedno, že to dřív bylo takhle, to já se jí zastávám v uvozovkách, protože to je jedno prostě, že se to dřív na to koukalo jinak, prostě udělala tohleto, jakoby obsala to bez té citace, to je prostě, když já jsem psal ty své práce, tak jsem si na to fakt dával pozor prostě obecně, protože se to prostě nám to řekli a byl to prostě úzus, který se dělal, to není, že se to vymyslelo teď, že budeme prostě citovat, to se dělá od jak živa ne. Ale prostě takhle funguje jakoby to západní jako citování a stavení prací vědecký na předchozích výsledcích a tak. A, takže to je prostě jakoby jedno, jo. Ale tady jde taky o to, že prostě, kdyby ona byla dokonalá, prostě právnička, všechno, měla prostě super profil a jenom měla tyhle přešlapy, tak si myslím, že to ustojí v té naší České republice. Někde jinde by to třeba neustála v Německu a tak. To ještě zmíním s toho Jaroše. Ale a u nás by to asi ustála, jenže ona ještě má vzdělání právnický na prostě nějaký slovenský škole, která nemá ani, není uznaná ani tady u nás jako právnický vzdělání. Nějaká panevropská prostě udělala, měla povinně být nějaký koncipient asi jak dlouho, 5 let, nebo jak dlouho, nebo rok, nebo já nevím. Ale to je práce na plný úvazek a ona u toho ještě byla někde zastupitelka a ještě dělala nějakou další věc. Dělala si 3 věci najednou a místo toho měla být na plný úvazek někde v kanceláři právnický a to všechno prý zvládala, takže to je prostě celý takový jako na vodě, i to vzdělání její prostě slabý. Jo, a říká se, že ten minister spravedlnosti, ten je jeden z mála, který opravdu musí být odborně na to zdatný. A ještě ten její manžel má firmu na insolvence prostě, že jo, exekuce a tyhle věci. Takže prostě ještě, aby střed zájmu, aby ona vlastně řešila to, co ona sama byla podílníkem v té firmě, čeho se teda vzdala, dobře, OK, ale prostě ještě v tomhle namočená, takže prostě těch nábojů na ní bylo tolik, jo. Babiš machroval, jak přivede profíky a ukázal nám tohle, že jo. Takže nakonec odstoupila, to jsem zda, jak to dopadne, kdyby to dopadlo tak, že vláda nedostane důvěru. Tak prostě fakt Babiš selhal už jako dávno. To mi jeho pojďte někdo obhajovat do komentářů jako Babiše. To je fakt jako ty vole machýrek namachrovaný jenom PR, ale prostě neschopnej slevit prostě ze svého ega a dělat něco pro tenhle stát, jo. On prostě fakt jenom už teďka je zaťatej zase, to je moje oblíbené slovo, a bojuje sám za sebe. Jako. Smutný. Tak, aby jsme to zakončili pozitivně, nebo v mém duchu, tak si řekneme ještě něco o Jarošovi. Jak se jmenuje? Milan Jaroš? Nebo to. To je ten marketingový guru, jak by teďka v té Arábii žije a chce se přestěhovat sem. A chce si založit politickou stranu, byl v DVTV s ním rozhovor.
protože chce vstoupit do politiky, zkoumal, do jakých, k jaký straně by vstoupil, žádná mu nevyhovovala, tak si řekl, že si založí svoji stranu. Tyjo, ono se to klepe, co? Když... Ale už jdem. Když si založí svoji stranu. Takže to tak nějak jako se řeklo už a tu stranu se asi chce založit. Mezitím jsem o tom nic moc neslyšel. Ale teď začal kolovat, ještě předtím, než to ta malá vzdala, tak začal po internetu kolovat video a kolovat, protože jsem ho sdíleli já na svém osobním Facebooku. Že Jaroš natočil právě video Pošleme malou domů, se to jmenovalo. A to bylo úplně super video, byl jsem tady nadšený, proto jsem ho sdílel. Protože Milan Jaroš, on je známý tím, že prostě píše, že má hodně sledovatelů na Facebooku a píše různý ty statusy svoje tam dlouhý a má takový ten dobrý pohled na politiku, takový prostě dobrý jazyk, takový jakoby obyčejný a tak jako lidský pohled a mluví lidem do duše a z duše a tak. No ale teďka, místo toho, aby napsal takový ten příspěvek, tak natočí video, který je úplně perfektní PR kousek, jako není úplně natočený úplně 100% dokonale. Ale má přesně ty rysy, to bylo to trošku šitý horkou jehlou. Ale i tak je ten výsledek super, jo. Už ten název, Pošleme malou domů, hned se žena ptala, co to jako je. Já říkám, no malá se jmenuje tato, a máš malou domů jako fotbal, že jo, tak to chápe. Ale že prostě takhle tenhle název, aby to ještě jako znělo, protože to, ale to už nevymyslel on, že jo, asi. Jo, ale teď to video, kde vlastně, to je to, co by on mohl napsat, ale místo toho to natočila, to video bylo ještě, že on teda mluví do té kamery, pěkně dobrý obraz, ještě víc kamer se to tak jakoby střídá, že jo. A on tam vypráví příběh o tom německým ministru obrany, to byl nějaký prostě politická hvězda a měl být ministr obrany, myslím, u Merkelový. No ale pak si zjistilo, že ve své disertační práci obhajoval. A on tam přesně vypráví, jak prostě on teda obhajoval, opisoval. A on tam vypráví, jak se strašně obhajoval, jak se byl jako lev. Že prostě, že tohle, že ano, dobře, ale že to byla jenom nějaká chyba, ale že politik je jako dobrý, nebo takhle se ho zastávala i ta Merkelová, se za ně postavila jako premiérka, předsedkyně vlády. A prostě strašně dlouho tam držel, ale prostě celý ten měsíc asi, kdy tam držel, tak do něj tepali prostě média, veřejnost, dávali mu přezdívky prostě Mr. Google nebo něco takového, to se na to video zkuste najít. Určitě to má i na nějakým svým YouTube. Když ho najdu a dám do popisku, dobře, že jste to vy. A že prostě takhle do něj tepali, až on to prostě teda vzdál a odstoupil. Jo. Takže taková ten nadějná politická hvězda, možná se ještě vrátí někdy, tak prostě takhle tím tlakem musel odejít. A to on to tam přesně dobře shrnul, že to je tím, že prostě ty Němci, to je ten rozdíl mezi náma a Němcema, že ty Němci takhle nedopustí takový šlendrián, že prostě to chytnou a nepustí. Jo. A to není jenom pro ty politiky, ale třeba pro dálnice. Proto mají Němci hladší dálnice, to jsou zase jeho už trochu populistický věci, jo, nevím, že proto mají Němci hladší dálnice a lepší politiky, protože prostě ty lidi to nepřejdou a nepustí to, ale u nás tam jsou ty politici zvyklí, že to všechno usne, že se to vysedí, vyhníje to a ty lidi to přestanou řešit, že se jim naservíruje nějaká další aféra, nějaká další mediální něco, hrátka s spálenýma trenkama nebo něco takového a ty lidi na to zapomenou. Takže prostě nezapomeňme na to, pošleme malou domů a ještě na konci, říkal ještě na konci, tak pane Babiši, co s tím uděláme? Jo, on prostě v tu chvíli se postavil jako na osobní souboj vůči Babišovi, protože on si chce vstoupit do té politiky, tak on do té politiky chce jít proti Babišovi. Takže to ještě v tom videu stihnul, proto to video bylo prostě na víc směry dobrý, že jo. I takhle pod Prahově, že prostě tak se postavil tomu Babišovi, co s tím jakoby uděláme, I kdyby nakonec odstoupila, tak víme, že vy pro naši republiku prostě už nic dobrýho neuděláte, nebo vy prostě pro nás nemakáte. Jo, tak toho nějak prostě simu. Takže prostě tleskám tomuto videu, povedlo se mu to. Jaký bude ten jeho politický projekt, a jestli bych ho já třeba volil, to spíš asi ne, já fandím furt Pirátům. Ale jakoby v tomhle tom je to super. A on je zatím jediný, kdo vypadá na to, že může prostě plnou silou Babišovi konkurovat, co se týče PR a prostě těch reklam a tak, jo, sociální sítí. Ty ostatní strany to mají taky dobrý, Piráti měli Horáka, že jo, takže taky jako zafungovali dobře. Už se to pěkně zkvalitňuje celý ty mediální kampaně a dinosauří strany akorát prostě to musí pochopit ještě. Ale ten Jaroš by mu v tom konkurovat mohl, no. Tak uvidíme, jestli fakt tu stranu rozjede. Já mu to přeju, rozhodně se na ně budu koukat radši, než prostě na jiný další figurky z té naší politiky. Tak to by bylo všechno, takový kratší video dneska. Pokud se vám moje vývody líbily, tak hoďte like, napište mi komentář váš na vypískanýho Babiše,
na odstoupenou Malou a Babiše ministra spravedlnosti a na Jaroše versus Babiše, jestli jste to video viděli a tak, a můžete hejtit Jaroše, že to je zase další nějaký populistický, politický projekt, bublina a tak. Já ho vnímám tak jako nestranně, bych řekl. Tak jo, takže to je všechno, mějte se a uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kde a kdo ví o čem. Čau. Já jsem pohledanej, ostříhanej a tady foťák mě odhaduje na muž 27 let, tak to je hustý, to je vidět, jak ta umělá inteligence ještě potřebuje poladit trošku.